Takže na 14. místě Petr Sattler 31, stejně tak jako Martina Opatrná, stejně tak jako Dáša Horáková na 12. místě. Na 11. místě z 33 Jiří Bureš. Na 10. místě Jana Zelená z 36. A to už naznačuje to, že od 9. místa, od 9. místa se zlepšovalo. Takže 52 handicap před hrou, 51 po hře, na 9. místě s výsledkem 37 stejnopohodových bodů Martin.